odpoledne z Hradce Králové. Jsme na výstavě kaktusů a máme u sebe předsedu spolku kaktusářů Hradce Králové, pana Josefa Hodice. Pane předsedo, kolikátý ročník je této výstavy a co byste zrovna k roku 2018 řekl o této výstavě? Tak ročník to bude minimálně 50. a víc, ale my jsme to hledali a nedokázali jsme zjistit, kolikáté, ale bude to určitě přes 50, protože se nevedla nějaká ta evidence. A tady teďka jsme v Partistanu před malým peskem finančního úřadu a je to tady, jsme tady po třetí v tomto složení. Děláme to teda hlavně pro školy, od čtvrtka, pátek, sobota, neděle. A my jsme rozšířili tuhle zálivu mezi mladí lidi. Protože z mladých máme docela málo. Chcete prostě udělat osvětu mezi mladí lidi ve kaktusách? Proto tady máme tombolu, že každý pátek roz vyhrává. A aby jsme rozšířili mezi lidi ty kaktusy, že a když se pak třeba někdo vychytne a bude takový blázen, jako jsme my, a bude testovat kaktusy. Tak teď soukromně na vás, vy jak dlouho se věnujete tomuhle tomu koníčku? Od vojny, asi 30, kolik to bylo, v roce 80 jsem. Cestoval jste někde po... Byl jsem třikrát v Mexiku, ale máme tady členy, že třeba 10 asi našich členů bylo za kaktusama v Argentíně, v Chile, v Mexiko, některý ve Spojených státech. Takže přivezli spoustu poznatků, že jo, každý měsíc máme jako klub kaktusářů schůzí, na který některý z těch členů, anebo i cizí členové z jiných spolků mají přednášku a poučejí a rozšiřují své znalosti. A... Pane předsedo, já moc děkuju a budeme nejen této výstavě, ale i vaší další kaktusářské práci a vašemu týmu držet palce. Děkuji a nashledanou. Dobrý, nashledanou.